Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a dneska mě čeká zápas za nejlepší tým proti tomu nejhoršímu v EAFC 24. Nejlepším týmem, jak jistě víte, je Manchester City. Ederson, Guardiol, Diaz, Stones, Walker, Kovačič, Rodri, Alvarez, Grealish, Foden a Haaland, tahletá hvězda, druhý nejlepší hráč na světě podle Ballon d'Or. To je tým, který budu já dnes ovládat a proti mně nastoupí ten nejhorší tým, který ve hře najdeme. Je z irské ligy, jmenuje se UCD AFC, UCD Dublin. Nejvyšší rating základní sestavy je 60 Keeney, jinak je tu Moore, Dempsey, O'Brien, Bepp, Behan, Keane, Verdon, Norris, Brennan a Doyle. Tenhle ten tým já mám za úkol dneska porazit, ale nejen tak jednoduše. Stejně jako když jsem hrál za nejhorší tým, tak tady mám připravené challenge, které musím splnit. Doufám, že se vám tenhle nápad líbí a pokud ano, byl bych moc rád, kdybyste dali alespoň 2,5 tisíce lajků pro dnešní video a nezapomeňte dát odběr, pokud ještě neodebíráte můj kanál. Disciplíny mě čekají úplně stejné jako minule, ale první úkol není vyhrát penaltový rozstřel, ale proměnit v něm všechny penalty. Nehledě na to, jak bude dlouhý, musím prostě všechny dát. Škoda, že teď je tady zraněný Kevin De Bruyne, protože to by byl samozřejmě skvělý exekutor, ale i tak věřím tomu, že tenhle ten rozstřel musím zvládnout tak, že proměním všechny penalty, stačí hitnout tohleto a je to jasné, pokud to budu kopat takhle, není problém. Taky samozřejmě by bylo pro mě důležité chytit co nejdřív třeba ze dvě penaltičky, ano, výborně, výborně, tohle jsme potřebovali. Tak, Alvarez, doufám, že si vyberu správnou stranu, ano, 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 výborně, výborně. Já bych byl moc rád, kdyby se mi povedlo ve všech challengech zvítězit. A škoda, teď jsem si vybral špatnou stranu s Edersonem, ale pořád máme ten jeden bod náskok. Doufám, že když trefím teď pravý horní roh, takže to bude stačit. Výtečně golman zatím z Dublinu si nevybral ani jednou správnou stranu. Teď jsem si vybral, je! To je dobře natlakované. Dobře, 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 4-2, tak pokud chytím, tak jsem vyhrál a vyhrál jsem i tuhle tu challenge, tak prosím, pojďme do toho, pojď Ederson, doprava, doleva, doleva. Já jsem zase si moc tady hrál na té brankové čáře, ale pokud teď Rodrigo dá, tak je hotovo, nehledě na to, jak jsem do té doby chytal nebo nechytal, je to tam. První challenge splněná, naprosto bez problémů, jsme dali všech 5 penalt, takže první challenge jsem vyhrál, no a nás teď čeká Volta. Třeba se zápasu mezi Dublinem a Manchesterem City někdy v realitě dočkáme? A na takový byste si určitě mohli vsadit u Betána. To je totiž sponzorem dnešního videa. A pokud se u Betána zaregistrujete, dostanete bonus do výše až 3000 korun na kurzovém sázení a 600 korun bonus na kasino. To vše můžete využít, když se zaregistrujete přes odkaz, který najdete v popisku a připnutém komentáři. Samozřejmě vše je určeno jen osobám starším 18 let. Ministerstvo financí varuje. Účastí na hazardní hře může vzniknout závislost. Legendární obtížnost Volta a také první, kdo dá 3 góly. Jenže já je musím všechny 3 dát do poločasu, abych tenhle ten challenge mod vyhrál. Nezasahoval jsem nějak do sestavy, Ederson, Diaz, Walker, Haaland, Grealish je to, co mi hra nabídla, stejně tak to má můj soupeř. Tak pojďme na to. Hrávku má náš soupeř, tak doufejme, že ho co nejdřív obereme o míč a doufejme, že nás hlavně nějak nepřekvapí a nedá nám nějak on ty 3 góly. Tady jsem si to nekomplikoval touhle podmínkou, tyjo, Ederson chytá, že bych nesměl dostávat góly, tak uvidíme, jestli jsem to udělal správně. Vypadá ale na první šanci, Jack Grealish, Healy nám to chytil. Pro nás by bylo nejlepší, kdybychom ten gól dali co nejdřív, že jo, protože každá ztráta míče, každý neproměněný moment dává soupeři jednak šanci na zakončení, ale hlavně to ubírá čas, protože na celý první poločas jsou jen 3 minuty. Víme, že teď, když to není ten nejlepší střelec, tak Diaz to nedal. Kyle Walker, Kyle Walker, Walker! Ježiš, ten Healy je ale zázračný golman, co to jako je? Kdybychom potřebovali dát co nejdřív ten gol, tady je Haaland. Tak, že by už konečně... Ten Healy je šílený, co to jako je? Minuta a půl je pryč a my jsme nedali gol, měli jsme 4 jako fakt dobré střely, ale brankař, tyjo, z Dublinu Healy to chytá neskutečně, teď už ale Haaland to musí dát. To není možné! On chytí úplně všechno, tohle už nemůže. Ruben Diaz dává gol, máme minutu 13, pojďme do toho. Dobře, dobře, kluci, oslavte to, ale ne příliš vehementně, protože já chci v tomhletom videu nejen vyhrát jako celkově, protože to bylo mým cílem za Dublin, nepovedlo se mi to, ale hlavně bych ty challenge chtěl splnit všechny, aha. Dobře, tak týpek jako z toho, co Healy by chytil úplně s přehledem, dal góla Edersonovi, dobře. No, výborně. Tak pojď, Ederson, dobrý. Ježišmarja. Tak tohle bylo vtipné, jenomže pozor, teď se si to strašně zkomplikoval, protože já jednak musím dát 2 góly a jednak pokud soupeř dá 1, tak je konec.
Yes, Grealish dává gól, 45 sekund do konce, 2-2. No tak to bychom mohli ještě zvládnout. Tak tohle bude napínavé jako šráky, tohle bude napínavé jak svině. Počkej, pozor, jdem si, ne. My jsme prohráli. Nás Dublin ve Volti porazil. 3-2. Oh. Druhá challenge teda neúspěšná a v posledním, tedy v tom oficiálním zápase, mě čekají 3. Erling Haaland musí dát hat-trick. Stejně tak musím udržet čisté konto, což bude podle mě to nejtěžší, protože legendární obtížnost umí krásně motat a musím také vyhrát minimálně o 5 gólů. Erling Haaland rozehrává a už jdeme se pustit do útočení proti tomuto týmu. Fakt, jako nebude to úplně jednoduché, to je mi jasné. Kovačič. Haaland, že by první gól, yes! Erling Haaland dává první branku zápasu a přibližujeme se k jeho hat-triku. Alvarez se rozbíhá, nachází Erlinga Haalanda. Haaland jde z úhlu na brankaře a dává druhý gól, tak tohle bylo snadné. Pozor, dámy a pánové, tak tohle je nějaký moc rychlý začátek a moc dobrý. To se mi, to na moje poměry i proti takovému týmu, to je až příliš pozitivní. To se mi ale moc nelíbí. Doyle dobře našel svého spoluhráče Norris. Tohle nevypadá dobře! OK, tak čisté konto evidentně neudržíme. Bohužel, no tohle jako byla dobrá přihrávka. To jo, nevím, jestli do toho Ederson nemohl třeba jít, ale asi ne. Každopádně čisté konto už neudržíme. Já vlastně v challenge prohrávám teď momentálně. Oni se nějak po těch prvních dvou brankách probrali, borci z Dublinu, to se mi vůbec nelíbí. Kámo, dobře, jsme znova na polovině soupeře, skvělé, Alvarez, dáš to? Ne, on to mur chytí, kámo. Šance na nápravu, minulé situace, Haaland, bum, yes, tvrdá rána, tam to jako mur to trošku podcenil, mi přišlo podle tého reakce, že mu to prošlo mezi rukama, ale je to gól, výtečně. Legendární obtížnost přece jenom už něco málo umí, vyhrát bychom snad měli, ale hlavně nesmíme dostávat další góly. Teď už je to jedno, kolik jich teoreticky dostaneme, ale bude nám to dělat problémy v udržením toho co největšího gólového rozdílu. Zatím vyhráváme jenom o 2 góly a my musíme vyhrát ještě, musíme přidat tím pádem minimálně 3. Haalandův rekord máme splněný, to je výborná zpráva a potřebujeme ale minimálně 3 branky do konce zápasu přidat, protože jinak samozřejmě nesplníme další náš úkol. Kovačič, Alvarez, tady je Haaland to promění. Poslední minutka, možná ještě, že by jedna šance, a tak ne, to jsem zazdil, bohužel. Poločas tedy 3-1, jediné, co nás může těšit, je, že jsme, pokud dobře počítám, dali ty góly všechny s Erlingem Haalandem. Pozor, ne, Ederson nás zachránil. Jako začátek druhého poločasu mi teda vůbec nevychází, já jsem zatím nebyl vůbec na míči víceméně, jako nějak, nebo ano byl, ale ne jako nebezpečně. Teď už to snad změníme, Foden, Alvarez. Vypadá nadějně, ale já si to zase navedu do hráče. Grealish, tref to. Blokované, Haaland, yes, odrazy jsou se mnou dneska, poprvé snad v téhle IAFC. Možná jsem si měl radši challenge, že dám s Haalandem 5, kámo, to by bylo možná jednodušší. Pojď, zkus to, Foden, i z úhlu, propadne to. Dobře, Volker to tam vypíchnul, to je volej druhého borce na světě. Už chápu, proč ten míč dostal Messi, kámo. Ty vole, ale teď jsme málem dostali gól. To mohl být velký problém. Pojď ale zaber Foden, výtečně. Najdi Haalanda, Haaland uteče, neuteče a ztratí míč. Pojď. Dobrý, ještě máme naději. Poslední minuta, já tam normálně vyšlu někoho dopředu, protože tady třeba Bernarda Silva, ať tam máme nějaké rychlíky, to je úplně jedno, kdo tam půjde, aké, klidně sem, místo Rodriho, ať tam je někdo, kdo je rychlý a musíme hnedka sebrat míč a jít dopředu prostě. Já nevím, kolik nastaví ten rozhodčí, ale máme jednu minutu reálně třeba, musíme získat míč za každou cenu. Dobře, aké, výborně, to jsme potřebovali. Teď hlavně ho nestratit, ještě máme naději, Bernardo Silva, ne! Ten jeden gól to rozhodl, ten jeden inkasovaný gól a mých asi 500 neproměněných šancí. Střely celkem 8, vidíte, Erling Haaland dal 4 góly z 5, které jsem dal, jenomže ten inkasovaný mi to pokazil, takže bohužel jsem nesplnil ani tuhletu challenge a o 5 gólů jsem nedokázal vyhrát, takže ve výsledku jsem s Dublinem FC podle této challenge prohrál 3-2. I tak ale doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak dejte určitě like a odběr tomuto kanálu, pokud ho ještě neodebíráte. Ode mě už je to všechno, já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.